Josef Matějka přišel do žernosecké společnosti CS Beton krátce po jejím založení. Za 20 let se mu s jeho týmem podařilo vybudovat z malé nezajímavé firmy na výrobu betonových dlažeb jednoho z největších českých výrobců betonových prvků pro zahradní a venkovní architekturu s miliardovým obratem. Období zhruba 2 let po založení té firmy vyvstala taková situace, kdy se firmě ne zrovna úplně dařilo, a tak jsem přijal takovou výzvu a začal jsem tady pracovat. V té době firma měla mizivý majetek, mizivý objemy výroby a tak dále, byla velmi nezajímavá pro bankovní ústavy a tak dále. Takže to bylo období opravdu velmi, velmi složitý. My jsme vlastně s Bídou byli rádi, že vyděláme na vlastní výplaty a hlavně na úroky z úvěru. Zlom nastal v roce 2000, kdy se společnosti podařilo s pomocí banky pořídit první zcela nový výrobní stroj. No a my jsme mohli začít konečně teda vyrábět efektivněji, v větších množstvích a tak dále. V zápětí na to se povedlo pak zainvestovat další 4, skoro po roce nebo po 2 letech, další 4 výrobní stroje, které už měly kapacitu úplně někde jinde a hlavně dovolovaly té firmě vyrábět obrovskou škálu výrobků a tím se na tom trhu daleko lépe prosadit. Dnes tato rodinná společnost sama vyvíjí a na 8 výrobních linkách vyrábí 1000 typů produktů, zaměstnává na 300 lidí a její produkty nacházejí uplatnění na stavbách nejen v České republice a na Slovensku, ale i v dalších evropských zemích. Ta firma má jeden základní atribut, a sice všechny prachy, které vydělá, tak sem zpátky vrací. Takže dneska je tady nainvestováno obrovské množství peněz, je to možná něco přes 1 miliardu korun. Tajemství úspěchu je přitom podle majitele firmy jediné. O, jsou lidi, jednoznačně lidi. Já můžu říct, že po té dlouhé době, co v této firmě pracuju, se tady podařil vytvořit naprosto báječný kolektiv lidí, špičkových odborníků, lidí, kteří jsou charakterní, nemají pocit lhát, jsou velmi, velmi pracovití. Takže to je úplný gro, to je naprostý základ. Všechno to ostatní se dá koupit. Společnost CS Beton se stala v soutěži ocenění českých lídrů lídrem Ústeckého kraje za rok 2018.